Nyní probíhá zasedání v Bruselu, kde se sešli premiéři Evropské unie a měli jednat o obsazení funkcích po volbách v Evropské unii. A tady uvidíme, jaké slovo má Visegrádská čtyřka, která prosazuje, aby žádný ze špicen kandidátů nešel do čela unie. Irán, USA, kdy nejdřív Pompeo vyhrožuje Iránu, vzápětí Irán oznámí, že sestřelil dron, pak je zase Pentagon popře tu zprávu. Uvidíme, jak se to vyvine. A noví prezidenti, ať už je to ukrajinský, Zelenský, který vykonal návštěvu až už v Paříži a teď v Německu, a slovenská prezidentka Zuzana Čaputová vykonala návštěvu v bratrském Česku, když se to tak veme. A Donald Trump, když jsme u těch prezidentů, zahájil svoji kampaň před prezidentskými volbami a po prvním dnu jeho příznivci vybrali na jeho podporu 657 milionů dolarů. A co vy na to všechno, pane Zbořile? Všechny ty věci, které jste zmínil, vypadají na první pohled, že už jsou dávno vyřešeny a že se stejně nic neočekávaného nestane. Ale přeci jenom zrovna v případě toho unijního zasedání dvoudenního a té iniciativy Visegrádské čtyřky směrem k volbám jsou zajímavé. Skutečně se při nich ukáže, zda ty velké státy, Francie, Německo, po případě Itálie, Španělsko, budou ochotny ustoupit nebo akceptovat, nebo alespoň hovořit o návrhu Visegrádské čtyřky, který znamená, že by v komisi nebo ve vedení parlamentu, hlavně v komisi, neměli být kandidáti těch předsedové nově zvolených frakcí v parlamentu. To je zajímavý. Já si myslím, že se to nestane, že prostě tu Visegrádskou čtyřku někdo nebude poslouchat, ale musíme dostat ten důkaz toho, že opravdu to nikoho nezajímá, že prostě se politika Evropského parlamentu vůči těmto zemím mění a že jim nikdo už nebude vyhrožovat, že když nepřijmou nějaké vlastně dneska už i zločince, kteří utíkají nebo jsou vykázáni z Německa, tak že budou za to kacéřováni. Ta druhá věc, kterou jste zmínil a týká se toho napětí na Blízkém a Středním východu, protože ono se tam nejedná jenom o Irán, ale také vlastně o Turecko a také o Saúdskou Arábii a jejich vztahy vzájemné, ale i vztahy ke Spojeným státům. A bohužel u nás nikdo nereferuje o tom, jaké jsou vztahy těchto zemí k Ruské federaci, protože ačkoliv se těžiště její moci aspoň topograficky přesouvá dále na východ, tak to napětí je ovlivňováno možná i zahájením prvních nebo předběžných volebních kampaní ve Spojených státech, ale v každém případě to ohrožení tady existuje. Navíc vidíme, že prostě někdy ty snahy některých médií vysvětlovat iránské nebezpečí tím, že odstřelili nebo se snažili poškodit japonský tanker zrovna v době, kdy do Iránu přijíždí na oficiální návštěvu japonský premiér, ty jsou už jaksi až za hranicí zdravého rozumu, protože jestli si ti, kteří tuto akci zorganizovali, myslí, že nevíme, co to je,
my vyzkoušeni nebo prozkoušeni rádiem Jerevan, že nevíme, jak se dělají kompromitující materiály, tak by si mohl vzpomenout, co všechno si pamatujeme od bombardování amerického torpedoborce v Tonkinském zálivu, o zbraní hromadného ničení v Iráku, o plynové útoky v Sýrii a tyhle další vynálezy zpravodajských nebo tajných zpravodajských služeb, to je jenom naivita těch, kteří si myslí, že tomu, že jim někdo uvěří. Do stejného rangu spadá i nové oznámení o tom, že už víme, kdo sestřelil malajsijské letadlo nad Ukrajinu, a možná, že těm, kteří vyrábějí v té žoldnéřské organizaci tyto zprávy a účastní se takzvaného vyšetřování, že si ani neuvědomili, že jim unikla zpráva, že, a bylo to jejich nešikovností, že tyto informace mají ze 150 tisíc odposlechnutých rozhovorů nad Ukrajinou. Takže mě nezaujalo to další tvrzení o tom, kdo to letadlo sestřelil, ale vypočítal jsem si, že když nad Ukrajinou je možné odposlouchávat 150 tisíc hovorů nebo spojení, třeba internetových, takže se dá asi snadno vypočítat, kolik odposlechů a kdo za nimi stojí, se týká prostoru, ve kterém žijeme my. 10 tisíc, 50 tisíc, a když bude třeba, tak třeba i víc. Takže ono, ten problém těch takzvaných toho oficiálního zpravodajství, které je většinou neuvěřitelné, je také v tom, že oni se mýlí, že oni, ačkoliv jsou přesvědčeni o své výjimečnosti a o exkluzivitě svého zpravodajství, tak v dnešní době, kdy ty události se vyvíjejí někdy i pomaleji, než se o nich mluví, tak je dostává do nepříjemné pozice. Řekl bych, že se to dá pozorovat i z toho posledního případu, který jste zmínil, a to jsou ty cesty nových prezidentů Ukrajiny a Slovenska do nejbližšího i vzdálenějšího okolí, které jsou vnímány nebo jsou komentovány jako nesnad nutné zlo, ale naprosto banální věc, která souvisí jenom s jakýmsi s jakousi realizací diplomatických povinností. Já si myslím, že tomu tak není, že pan prezident Zelenský se jel ujistit představit samozřejmě do Berlína i Paříže, a jel se také ujistit, jaká je politika, nebo jaká bude politika Francie a Spolkové republiky Německo vůči jeho vládě na Ukrajině, která je, ta jeho role je vlastně významná, ale ta jeho vláda se rodí v bolestech. Tam ten odpor, který je vůči němu a projevuje se zatím jenom verbálně nebo v projevech politiku v parlamentu, pokud jsme o tom dobře informováni, tak ještě neznamená, že o tom pokračování té politiky západních zemí ve vztahu Ukrajině je zcela jasné. I tady vlastně hraje roli ten americký
faktor, který zatím není zřetelný, ale předpokládám, že také se o něm pan Zelenský musel v Berlíně i v Paříži bavit. Nás samozřejmě zajímá ta cesta paní Čaputové, která vypadá do Prahy, která vypadá také jenom jako příběh z rituální diplomacie česko-slovenské, ale výbuch, co si řeknou s panem prezidentem Zemanem, nová paní prezidentka. Pan prezident podpořil jejího protikandidáta. Jistě nebudeme pochybovat o tom, že pan Zeman přijme paní Čaputovou s nikoli snad s otevřenou náručí, ale jistě zdvořilé, a že se dovíme, že udělali všechno pro další rozvoj vzájemných styků, ale možná, že tam také padne nějaké slovo o tom, jaké jsou problémy třeba s ústavním soudem nebo s vážností ústavních soudů v obou zemích, protože zdá se, že ten problém tady je, a jak jsme viděli, pan místopředseda ústavního soudu České republiky řekněme i tvrdě odsoudil útoky proti Marie Benešové jako jedna z nejvyšších zatím autorit toho rezortu spravedlnosti, a samozřejmě Česká televize, jak bývá jejím zvykem, se věnovala zase nějaké jiné politické zábavě než této závažné události. No a s tím samozřejmě souvisí třetí prezident, který nás zajímá, a nezajímá nás pro to, co se, jestli americký prezident bude pokračovat v tom, že Amerika musí být first nebo Iber Ales, ale zajímá nás, jak je možné, že americký prezident, na kterém nenechali česká média nic suchou od okamžiku jeho zvolení a doslova se k němu chovali urážlivě, jak to, že má takový úspěch. Samozřejmě ten jeho projev byl zahajovačsky radostný, vyjmenoval všechny úspěchy svého ročního působení nebo svého výročního působení v čele Spojených států, ale málo platné, on taky měl velkou část pravdy a také mu aplaudovalo množství jeho příznivců. To, že reagovali tak spontánně na jeho oznámení, že se obnovuje význam automobilového průmyslu, že Amerika je první ve vývoji nových technologií, a to všichni tomu nad tím se rozzářili, ale potřebovali to potvrzení z úst současného amerického prezidenta. Takže on zahájil tu svoji kampaň úspěšně a možná, že to České televizi způsobí ještě mnoho starostí, až bude přeskakovat z té jedné strany své obliby na druhou. Což tedy se skutečně už snaží tak učinit.